Východní učitel Hardus odpovídá tentokrát na otázky týkající se negativních sil, pohybu v nadzemských sférách a božích zákonů. Proč svádějí negativní duchovní bytosti lidstvo k nedobrým činům? Výchozím faktorem je závist a nepřejícnost všeho druhu, ale i okrádání člověka o jeho životní sílu. Vyživují se jí a ještě pomocí ní brání člověku se přibližovat ke Stvořiteli. Přejí si, aby se člověku dařilo tak, jako se daří jim, a to je, věřte, nedobrý stav. Jaké pocity mají zlé bytosti při setkání s člověkem, který má jim podobné vlastnosti? Pocity škodolibosti a zlého uspokojení, že neexistují jen oni sami, ale že existují bytosti jim podobné. Jaký cíl sledují duchovní bytosti věrné Bohu při setkání s negativními bytostmi? Bytosti věrné Bohu, které se snaží zlé, negativní duše získat pro dobro a tím jim pomoci k vzestupu z jejich nízké duchovní úrovně, jsou nazývány misionáři duší. Obrácením každého negativního jedince k dobru má lidstvo o pokušitele, proti němuž musí bojovat méně. Podle jakých znamení se rozlišují dobré a negativní bytosti? Především je to jejich aura a čichové substance. Dobrá, výše vyvinutá duchovní bytost má vnitřně harmonickou, jemně vonící, sympatickou, zářivou auru, která působí oblažující a přitažlivou silou. Zlé negativní bytosti vylučují zapáchající substance. Jejich neklidně plápolající, jakoby mlhavým oparem přidušené a slabé světlo aury způsobuje bolest. Mezi vlastnostmi aury negativních duší jsou však četné rozdíly a obměny. Jsou všechny duchovní bytosti, ať dobré či zlé, v nadzemské oblasti volné? Neohraničenou volnost pohybu odpovídající osobnímu vývojovému stupni mají všechny dobré bytosti. Negativní jedinci mají volnost omezenou. Mohou se pohybovat pouze v nízkých, jim náležejících sférách. I zde je rozhodující stupeň individuálního vývoje. Bytosti vyšších sfér, tedy bytosti s vyšší vývojovou úrovní, mohou navštěvovat i nižší sféry, mohou klesat dolů. Slovo dolů není zcela správné, ale odpovídá pozemské představivosti. Vzhůru smějí bytosti nižších sfér jen k hranici své oblasti. Jestliže mají negativní bytosti volnost pohybu jen v jejich nízkých sférách, jak to, že se mohou pohybovat na zemi a pokoušet člověka? Všechno to, co cítíte, myslíte, co si představujete, mluvíte, děláte, v jakém citovém rozpoložení se nacházíte, vytváří kolem vás neviditelný energetický obal. Jestliže myslíte, mluvíte a jednáte negativně, má tento obal negativní charakter
a ten přitahuje zmíněné negativní bytosti. Jak praví staré přísloví, stejný stejného si hledá. Musíte si uvědomit, že pouhý centimetr vedle vás, před vámi i za vámi, nahoře i dole, je již onen svět. Jakou hodnotu má tento svět, to záleží na vás. Je-li váš energetický obal nositelem lásky k Bohu, je obklopen jemu odpovídajícími duchovními bytostmi a opačně. To znamená, že obsah vašeho tělesného obalu a charakter vašich průvodců vychází z vás samých. Jaké jsou dorozumívací prostředky duchovních bytostí? V nízkých vývojových sférách existuje druh komunikace ve formě myšlenkových výrazů, myšlenkových procesů, které jednotlivé bytosti přejímají. Na vyšší úrovni jsou komunikačním prostředkem různé formy telepatie. Na nejvyšším vývojovém stupni je dorozumění možné pomocí kosmické, univerzální obrazové komunikace. Je to však pouze základní rozdělení. Existuje řada možností k dorozumívání, jež lidská řeč není schopna vyjádřit. Pokračuje pozemská láska dvou jedinců dále i v nadzemské oblasti? Je-li pro ně láska prospěšná, pak ano. Oba milující však vlivem stoupajícího duchovního zrání poznávají vyšší formy lásky, než je láska pozemská. Jaké jsou základní boží zákony a jak dlouhá je jejich platnost? Věčné a konečné zákony boží vycházejí od stejného zákonodárce. Věčné zákony byly stanoveny již v době prvotních stvoření. Vycházejí z jediné příčiny, ze stvořitele. Jsou věčné, nezměnitelné, jako Bůh sám. Konečné zákony byly stanoveny po prohřešení proti zákonitostem Tvůrce pro provinilá stvoření. Mají jim umožnit návrat zpět k Otci. Jejich trvání a působení je přizpůsobené tomuto účelu a vývojovým stupňům jednotlivých provinilců. Tyto zákony nejsou věčné. Až zmizí příčina jejich stanovení, skončí i jejich platnost. Potvrzují zákon příčiny a důsledku, který je také zákonem konečným. Poskytuje Bůh stvořením na všech vývojových stupních možnost poznání jeho zákonů a přikázání? Ano. Všechna stvoření mohou na své současné vývojové úrovni tyto zákony přikázání poznat, jejich obsah pochopit a převést do svého života. Ovšem pouze ti, kteří to sami chtějí a prosí o to. Jejich prosba je vyplněna, dostávají pomoc a posilu, aby ve svém předsevzetí vytrvali. Jednou však pochopí a budou muset tyto zákony plnit všechna stvoření, neboť vývoj spěje ke svému naplnění. Některým z vás se příčí slůvko musí. Je však správné. Nikomu není určeno časové rozpětí k pochopení těchto zákonů. Pro všechny přijde jednou doba, kdy poznají pravdivost slůvka musí, a tento poznatek je potěší. Pochopí a osvojí si duchovní bytost boží zákony a přikázání
lépe před nebo po inkarnaci? V obou případech je pochopení a dodržení těchto zákonů podmíněno individuálním vývojem každého jedince. V lidském těle je podmíněno duchovní zralostí a jasnými nebo méně jasnými vzpomínkami, které si bytost při své reinkarnaci přináší z onoho světa do nového života. Proč posílá Bůh k lidstvu vysoké duchovní bytosti? Historie lidstva dokazuje, že tyto bytosti posílal Bůh na pomoc lidstvu po všechny časy, aby byli člověku žijícím příkladem, rozšiřovali neskreslenou duchovní pravdu a pomáhali ho seznamovat se zákony a přikázáními Tvůrce. To jim umožňuje poznání a vzestup. Jaký charakter a morální hodnoty má vykazovat citlivá osobnost, schopná přijímat zprávy z vyšších sfér, osobnost proroků a nositelů duchovních nauk? Dodržování božích zákonů a přikázání, plnění zvláště zákona všeobecné lásky a lásky k bližnímu, respektování pravdy, věrnost Bohu, snaha nezištně láskyplně zprostředkovávat pro ostatní sdělení duchovních učitelů a tím i spojení obou světů, pozemského a nadzemského, ku prospěchu vás všech. Čím vším může získat člověk na zemi zásluhy, které ho provázejí do nadzemské sféry? Čím více sebeovládání a služeb lásky, čím více lidumilnosti a porozumění pro všechny a pro vše, tím vyšší je počet zásluh. Čím nenáročnější, láskyplnější a radostnější je člověk konající dobro, tím vyšší jsou jeho zásluhy. Nedostatek schopnosti odříkání, vynaložení jen malé námahy a nevyužívání svých vnitřních schopností k naplnění zákonů života přináší jen malé zásluhy. Děkuji za odpovědi a těším se na další pokračování.